Je to lepší, ale... Vymyslete, takhle. Nějakou hodně dobrou. A je to teda v rámci akce Velikonoce na Ruby. No. Jsme chtěli, aby měla nějakou vládu. Jo, Dendro. No, já vám tu vyslal, tak mě úplně... Jo, pěkně. No tak my budeme... Ale pořádně. Víte to. A teda jestli 7. května bude teda Velodrom Majálu, stát se tam. No, tak tam právě bude probíhat volba krále a já tam jedu, takže tam budete. A budete hlasovat, tak budu rád, že budete hlasovat pro mě, takže máte tak. No. Je tam Milka, prostě to je důkaz, že